Napni to. Dobrý den. Posaďte se. Kdo chybí? Jdu navíc zase tu. Vaše dotazy na mou hlavu. Leo? Čert ví, proč ti nerostou, že? Já jsem to tam udělal. Jaké další dotazy? Někdo? Nikdo? Ne? Může? Kdo chce zomáknout? A pír do píska! Levo, když se tak hezky ptáš. Kristýna Zapletalová. Petr Večera. Irena Menšíková. Dušan Ráb. Marášová. Trochu energie do toho, že? Do toho umírání. Hele, škola je strašně jednoduchý. Za Tamču, za Leo. Menstruační cyklus. Přivíjem vše. Mázeň, jak to probíhá. A i další věci. Za Rušanem, za Péťou a za Kikou. Orma spermí. Osame. Ještě jednu takovou maličkost bych tam od vás chtěl. Napište mi každý jednu pohlavní nemoc. Aký charakterizujete? Pokud vy napíšete tu, kterou máte, pak já budu chroutat blahem. Přichází Jirka Dostá, pojď se. Ale kromě toho, co mají oni, vyber si, co chceš. Stejně se ti zeptám na to, co chci. Nevíš, že? Protože to všechno bezpodmínečně umíš. Dobře? Penis! Kde to žije? Co to žene? Žádně, jak to funguje? Takže penis je součástí mužské rozmožné soustavy. Jo, vidíš, ty bys určitě chtěl nějaké to plátno, že? No, ale spolužáci ti ho nepřinesli. Oděkuji jim, nemáš víc. No, to, co ty mi tady říkáš, no to je pěkná pohádka. Hele, když se řekne chámovod, co se ti vybaví? To je nějaká ta žláza.
No ty jsi žláza a trubice to je. Jo, tak ona vlastně vede... Ona vede do močové trubice. Jo, do močové trubice říkáš. No, to je zajímavé. A jako, k čemu slouží? Počkej, Dušane? Takovou základní charakteristiku, nebo tam musí napsat i ty osobní údaje, jako například, chtěl jsem to pravděpodobně. Jako, co já to mám říct? Prostě, čím více toho napíšeš, tím lépe. Já budu šel s tím úplně. Já tě poslouchám, Jiříku. Ale ty spermie. Jo, no hele, já tomu nerozumím. Jako jak to tam je, to prostě to na hrle vyprodukuje ty aspermie a přes ten hranoc to tam je kost. No to je očové kubice a konec švinec. Jo, tak tam je ještě prostata. Jako, přece to tak nejde. Jako, vidí, ta očová kubice má kyselé prostředí, no sperma se tam dostane, že? A teď ty spermie chcípají! Prostě postovka! Jo, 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 písmo. Ale vidíš, vidíš, chvilku. Jo, Jirčo, co je? Co ti na to dívko mám říct, pane, že no vyber si třeba to teda je ti milejší, nebo já nevím. Prostě něco. Uvíš se, on když jako nejá, no ty, ale co? No takže, oni ti říkají, že tam ta prostata, no? No a tam se vlastně do těch spermií přidává ten sekret, který to neutralizuje a oni pak neumírají. No vidíš, že to víš, ať nemusí na vládě, no to je prostě báječné. Jo. Takže... Tam se beru! Nechápu a nerozumím a nechci rozumět, jaký je vůbec možné, že ve hadeč ročníku jsi schopen ho opisovat Petře. Jo, skurem! Tohle? Jiříku! Když se tě ještě zeptal, že? No, když jsi říkal o té žláze předstojné, jak to tam je, no, v tom všechno zakomponované. Ale věděl bys, jaké jiné žláze, které tam jsou? Tak to nevím, to nevím. Aha, no tak něco jiného. Třeba, no co tam máme ještě, je tam třeba, jo, no, zevní pohlavní orgány. To bys mohl vidět. Tak to jsou ty vadla, ta... No ta tamhle to asi jsou, že? No, dobrý. Ale už je tady. A ty bys věděl? Ty jsi taky je pitel, vlastně, že je pitel, pitel, tak už jsi měl. Ale jako tvé drze odpovědi mě dokáží točit. Jak já jsem to udělal, ale musím. Jsi jste rodující pětky. Už ale máš pět. Co vy? Víte? Nic? Ne? Nula? Pět. Vy? Nic? Na zem? Pět. A vy nám? No, no, vy? No, vy teda nemáte mít pět. No? Tak to vidíš, Jiříku, nejsi sám. Vy spolužáci vůbec netuší, která bije. Pohodu? Ne? Víš co? Mně to stačilo. Děkuji ti. Pozadce.
No hele, k tomuhlemu výkonu, jako, já prostě chápu, že je to třetí hodina, jo, nestihli jsme to zpátnout, ale prostě, já to všechno chápu. Je mi úplně jasné, že se vůbec nepřipravoval, že jo, to poznat, ale ty, prostě, mně se to tady s tebou líbí. Já se tě snažím zatáhnout od těch temných zákoutí na pésci tě na ty značky. Prostě jak ten rybář na té loučce, čekám, až se mi ta rybka uloví do sítě, abych to mohl vytáhnout. A ty nic. Prostě, ty si riktuješ tu sonotu, ty prostě jedeš, nenecháš se vykolejit, jak vlak při stranci vyskou magistrálu. Mně se to prostě líbí. Ale za mě je to pěkná dvojka. Umíte to tak dobře, jako Jiřík? Jste ze vším tak porozumění, jako Jiřík? A jestli jo, no pak jste všichni úplně v pohodě. V souvislosti s tím se tam. Se zdvíženým ukazováčkem. Víš, s kým spíš? Mějte na mě takové otrávené ksichtíky, když jste moje přijde. No to je ale pšunda. No vy jste si vážně mysleli, že vás třetí hodinu, když nemáme dobré to téma, takže si vás vyberu a všechny vás posadím do předních hlavic? No ne, samozřejmě, jestli si vyberu. Tvoje nádherné umělecké dílo, to je lepší. Picasso. No. Samozřejmě přečtu. Když budete mít jedničku, po případě nulu nebo dvojku, dvojku s pluskem, dvojku s mínuskem, s obláčkem, s mořem a tak, tak vám to nechám, že? Ale ti, kteří budou mít horší známky, jim to počítat nebudu, víc co, Vánoce. No ani to mě větříku to počítat nebudu. Dej si pozor! Na tě příště! Budu sledovat! Dušanku! Neštěte mě! Pak tady učí! A bude bezpečně uložený. Zde. Do konce školního roku. Přící po maturitáku. Takže já vám to prostě počítat nebudu. No, to je vyřešený. Ale... No, co to vidím? Pořád ti vole nějaké babě dušané, to je strašně, ale co ty tam vyvádíš? Tohle? Rozlište se se mnou. Stýk. Zavřete okna na klíčku, vyhoďte odpadky z lavici, když nejsou vaše, dejte žipe nahoru. Šťastné veselé, odcházejte.